No, pan premiér má pravdu až na to házení klacku pod nohy, protože my samozřejmě podporujeme to, co vede ke stabilizaci veřejných rozpočtů. My podporujeme opatření, která vedou k posílení zaměstnanosti, k nárůstu zaměstnanosti a k prosperitě země. A tak to je na evropské úrovni. Jenomže Nečasova vláda si vybírá z toho celého balíku a návrhu opatření, které jsou dojednávány a přijímány na evropské úrovni, jenom tu jednu část. Jenom destrukci celých těch velkých sociálních systémů, jako je přístup k zdravotní péči, přístup ke vzdělání, jako je ochrana bezpečnosti, podpora vědy a výzkumu a tak dále. A s tím samozřejmě nemůžeme souhlasit. Tomu prostě musíme bránit, protože to dopadá na naše lidi a skutečně to destruuje prosperitu této země a to i do daleké budoucnosti. A s tím skutečně souhlasit nemůžeme. Premiér dnes obhajoval reformu sociálního systému, například tedy adresnost sociálních dávek, jejich vázání na školní docházku dětí, anebo například možnost, že by sociální bydlení nabízeli kromě obcí taky soukromníci. Co vy jste ochotní podpořit? Adresnost sociálních dávek dneska je vázání na školní docházku v podstatě také. To není nic nového a minimálně a mimochodem v těch systémech to jsou nějaká 0,2% toho, co by takto tedy mohl pan premiér ušetřit. Co se týká bydlení, ten návrh jsem neviděla, nevím, jak si to představují. Jako vždycky je tam potřeba přemýšlet, jestliže outsourcujete něco, jestliže něco předáváte z té veřejné ruky do privátních systémů, jestli to náhodou nebude dražší, jako třeba to, co se dneska děje s úřady práce a v jiných systémech. A na závěr poslední otázka. Europoslanec sociální demokracie Richard Falber poděkoval premiérovi za to, že nepodepsal pakt fiskální odpovědnosti. Je to názor i celé ČSSD, co na to říká vedení strany? Ne, to je vidění Richarda Falbra a to z Bruselu z pohledu evropských odborářů. Čeští odboráři vyzvali k tomu, aby se premiér Nečas připojil k fiskální úmluvě. A to z toho důvodu, že Evropa pořád vždycky vyvažuje i ty sociální systémy daleko více, než to dělá zde v České republice Nečasova vláda. Ta je prostě skutečně ultra neoliberální a skutečně rozvrací celé ty veřejné systémy. Takže my jsme v Česku trošku někde jinde, než je Evropa. Říká místopředsedkyně Senátu za ČSSD Alena Gajdůšková. Díky za rozhovor.